Ahoj, já jsem Xerog a Vyjazuc a vítám vás po trošičku delší době u dalšího komentovaného replaya, celkově u dalšího videa. Momentálně jsem byl opravdu hodně zaneprázdněn školou, takže nebyl čas vydávat videa, co to by se teďka mělo následujícím týdnem trošku zlepšit. A vydávám tedy video s FV215Bčkem, mým posledním, zatím posledním tier 10 strojem, který jsem si vyexpil, vlastně minulé video bylo s Conquerorem, což je devítka z této linie, kde jsem dal taky pěkný damage, toto bude další pěkný damage, můžete se určitě na to video podívat, je to video přímo před tímhle. Nacházíme se na mapě Rockfield, pokud se nepletu. Jo, měl by to být Rockfield. Aha, hodně netradičně se tady jede doleva. Doleva je to netradiční, protože se prostě jezdí doprava, protože ta levá strana je taková neefektivní. Ovšem, tady by jeli tanky z obou týmů, tak logicky nepojedu sám tam doprava. První rána byla tam šťastná do věže S75, která opravdu nemusela projít, a pak už jsem si přes adrenalin začal farmit tady VKBčko a IS7, kterou jsem si tady zdánlivě držel na permatreku. S tímto strojem se mi stejně jako s Conquerorem opravdu velmi dařilo a stále daří. S Conquerorem jsem měl 2950 damage přesně, s tímto strojem jsem nyní kolem 3500 po 100 bitvách, což je opravdu hodně, to nemá každý hráč, ale je to ten hlavně proto, že mi to hlavně ta devítka, desítka sedly svým playstylem. Tady vidíte sílu toho stroje. Je vcelku vysoký, má tvrdou věž, takže přes Haldown, určitě to je základní věc, jak tento stroj hrát. Dále nebát se loadovat goldy, protože ty APčka nepatří mezi nejsilnější munici na světě a ty goldy taky ne, nicméně je to furt lepší, než mít APčka. Goldy je teda APCR munice, tím pádem není v podstatě důvod střílet ty APčka, pokud vysloveně neškodíte každý kredit. Dále tento stroj je relativně pohyblivý a má výborný dělo s naprosto brutální přesností 0,303 aim time, nebo čas zaměření, který je pod 2 sekundy a reloadem 7,2 sekundy s mým setupem, který tam je teda optika, stabík a nabiják. Točení tento stroj vlastně desítkový těžký tank s největším DPMkem. Tady udělám trošku sviňárnu, zablokuju tu S-stovku, abych si mohl dát ránu do toho VKBčka, který jsem pak stejně ocinkal, takže ta S-stovka zabije, no trošku karma. Pročistili jsme tady teda tu jednu stranu a vidím, že nepřátelé nám tady budou pushovat. Škoda tady té rány, že jsem misnul, trefil jsem jenom zem a ne věž toho EVčka, který potom, jak má ještě zhoršen dělo, bude mít problémně probít. Já jeho do boku očividně taky, prostě jsem ho dingal do boku. Každopádně tady jsem už nabil adrenalin, s adrenalin nabijím něco kolem 6 sekund a to DPMko se ještě zvedne na jednu z nejvyšších ze hry obecně. No a zapil jsem teda to EVčko. Teďka tady je ten Leopard a není to špatný. Je to 2v3 s tím, že já mám ještě relativně plné HPčka, ale jsem sám v podstatě, protože ten můj spoluhráč, tuším, že to je 54, ačkoliv je plná, tak už mi tady moc nepomůže. Dala teďka teda ránu tomu Leopardovi, což se mi hodí, ale teďka tady udělal úplně strašně zbytečný jolo a já tady teďka zůstanu 1v3. Tak, první věc, co teďka musím udělat, je začít se zbavovat tanků, zabíjet je, abych se zbavil jejich děla neboli damage dealera, který mi může potenciálně ublížit. Tady jsem udělal chybu, tady jsem si omylem přebil místo goldu, jsem si přebil na héčko, takže jsem jí dal za hrozně málo ty IS-8, co to byla chyba. A tady ten Leopard nyní píknul, nevím, co jsem myslel. Já jsem dal ránu v něho dingal a nyní se snaží ujet. Snaží se ujet, já dávám ránu IS-8. A tady, že jsem ho teď nezabil, mi tu hru. No, to, že jsem nezabil toho Leoparda, bude mít na konec té hry, na výsledek, opravdu největší vliv. IS-8 mi tady konečně, mě teda penetrovalo, já jsem se nabil adrenalin a pro jistotu jsem i do toho boku tý IS-8 vystřelil golda. Ten adrenalin byl teďka trošku zbytečný, ale nevadí a zůstávám tady skrytej, abych se despotnul, resetnul svoje kamo a protože jsem se bál, ta hvězda, neviděl jsem o ní, takže bude možná plná a vodní by mě to fakt štíplo.
Tady si opatrně přes sidescrape koukám. Má tam pravdu optiku, takže na tomto stroji mám velmi dobrý dohled. A nyní tam spotnu tu hvězdu. Už jí teda dal někdo ránu, ale je skoro plná. Já jsem si vystřelil a hned jsem zajel, protože jsem nevěděl, jestli jsem svítil. Já jsem se rozsvítil a on tam pořád stál a koukal do před sebe. Takže teď mi bylo jasné, že je AFK a můžu se do něj nastřílet damage. Tohle ranou jsem ho ještě trošku štěstí zapálil a touto následující ho už zabiju. A zbývá Leopard, tank, který zjí 65 a mám minutu a půl do konce, tím pádem už nestihnu kepovat. A teďka už vám to vlastně jenom čtyřikrát zrychlím. A s EVčkem, který je sice pohyblivý, ale jezdí 34 za hodinu, úplně Leoparda asi nedohoním. Zkoušel jsem tady spotit, zkoušel jsem pak net do kepu, jestli to nebude mít náhodou nějaký vliv, pak jsem jel dál. Leoparda jsem bohužel nenašel, takže tato bitva, výborná výsledková bitva, bohužel pro mě skončila remízou. Mohl to být teda Koloban, ale nevadí. 7400 damage, Ace, High Caliber, jedna z nejpovedenějších bitev damage, který jsem zahrál za opravdu hodně dlouhou dobu. Podívám se teďka teda na týmový score. Hrál jsem docela sám a ta IE7, jo, já a ta IE7 pak 0, 0 nic. Ten Leopard taky zahrál výbornou hru. Kapa. 25, 24, 21. Toť k mé efektivitě střelby. A tady teda statistiky na tomto stroji při 100 bitvách. 72 win rate, 3495 damage. To je na desítku, si myslím, opravdu velmi, velmi dobrý na hráče, jako jsem já, který není ani overall super unikum. Tak jo, já doufám, že se vám tato bitva líbila. Pokud ano, můžete ji ohodnotit lajkem. Nyní na obrazovce máte uprostřed tlačítko, který můžete odebírat můj kanál, pokud se vám líbí moje videa a nechcete přijít o další z mé tvorby. A rovněž tam máte odkazy na nějaká další videa, například tu bitvu s tím Conquerorem, nebo například nějaké další povedené bitvy, replay, které již na mém kanálu jsou. Ještě jednou vám moc krát poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se moc hezky a ahoj!